vám dobrý den z Kobeřic a vítám vás u sledování Kobeřických minut.
Kobeřicích byly ke konci února nainstalovány nové reklamní a plakátovací tabule. Ty naleznete u autobusových zastávek Kobeřice Most, u autobusového nádraží a u autobusové zastávky u Kříže. Za pohádkou dojeli do Kobeřické knihovny všechny děti z mateřské školy v Hněvošicích. Ve čtvrtek 12. března přijeli v rámci vzdělávacího projektu pro mateřské školy děti z Hněvošic, kde na ně čekalo povídání o pohádkách a jejich historii. Děti se interaktivní formou dověděly, jaká je historicky nejstarší pohádka a co původně znamenaly. Seznámili se s nejstaršími autory pohádek u nás i ve světě. Hádali podle obrázku názvy novodobých televizních a filmových postav a prohlédli si několik obrázkových leporel. Během prezentace se četly ukázky z knížek doprovázené ilustracemi. Děti se aktivně zapojily do hádání názvu pohádek ukrytých v básničkách. Na závěr se rozdělili do 4 skupin a každá z nich měla za úkol složit pohádkové pucle a po složení uhádnout název pohádky. Ve zbývajícím čase si prohlédli knihovnu a pohráli si s hračkami. Touto zprávou Kobeřické minuty končí a já vám všem přeji krásné dny.